Teď bychom se podívali na takzvaný Svanův diagram. O co v podstatě jde? Aby jsme ho jakoby pochopili, tak si nejdřív musíme vysvětlit, co to je reálný kurz a co je to takzvaná domácí absorpce. Pojďme teda nejdříve na ten reálný kurz. Reálný kurz v podstatě jakoby znamená, že vzoreček pro výpočet reálného kurzu vlastně je, že vezmeme zahraniční cenovou hladinu, jo, zahraniční cenovou hladinu, vynásobíme to nominálním kurzem, a vydělíme to domácí cenovou hladinou. Jo? To vlastně znamená, že ten reálný kurz nám jakoby něco říká vlastně o konkurenceschopnosti té domácí ekonomiky. Jo? To vlastně znamená, že tohleto nahoře je vlastně jakoby, že vezmeme tu zahraniční cenovou hladinu, která je vyjádřená pochopitelně v zahraniční měně, přepočteme to pomocí kurzu na českou měnu, takže dostaneme to, kolik stojí třeba nějaký konkrétní statek v zahraničí, v korunách ale, protože jsme to převedli tím nominálním kurzem, jo, a potom to vlastně můžeme porovnat s domácí cenovou hladinou. A zjistíme, jestli ten daný statek vlastně v zahraničí stojí více než jo, v té domácí ekonomice, to znamená třeba v České republice, anebo naopak, jestli ten statek v zahraničí stojí méně než v České republice. Jo, to znamená, když si to vlastně ukážeme na jednoduchým příkladu, tak to je o to, že tady prostě budeme mít třeba nějakou sušenku. Jo, my víme, že v Německu stojí 1 euro. Jo, a taky víme, že vlastně kurz je 30 korun za 1 euro. Jo, to je vlastně jakoby ten nominální kurz. No a taky víme, že ta sušenka v České republice stojí 15 korun. Tak. No a teď v podstatě jde jenom o to, že když chceme srovnat to, kde je ta sušenka levnější, tak vlastně stačí vzít to 1 euro, že jo, ta sušenka stojí v zahraničí 1 euro, přepočtu to pomocí těch korun, takže 1 euro je 30 korun, takže ta sušenka v zahraničí stojí vlastně jakoby v přepočtu na české koruny 30 korun. No takže vím, že teda v zahraničí to vlastně stojí 30 korun a v České republice 15 korun. No tak vím, že vlastně v České republice je to tady dvakrát levnější než v zahraničí, jo. To znamená, když to vlastně dáme tady do toho vzorce, tak ta zahraniční cenová hladina to je to 1 euro, takže jednička. Nominální kurz je 30 korun za 1 euro, takže 30. No a domácí cenová hladina je 15 korun. Když to vypočteme, tak nám vyjde 30/15 a to se rovná 2. Jo, takže vlastně to jakoby znamená, že v České republice je to vlastně jakoby dvakrát levnější než v zahraničí. Jo, nebo obráceně řečeno, v zahraničí je to dvakrát dražší než v České republice. Jo, tady v podstatě vidíme, že čím jakoby je tohleto číslo, ten reálný kurz vyšší, jo, tak tím je to vlastně pro českou ekonomiku lepší, protože poroste, jo, čím je reálný kurz, to RK vyšší, tak tím poroste export. Jo, protože vlastně jakoby vidíme, že když tady prostě budeme mít jo, takhle Českou republiku, tady Německo, jo, tak v České republice se to tady prodává ta sušenka za 15 korun a teď víme, že v Německu za 30 korun. Jak řečeno, ten reálný kurz, ta dvojka nám říká, že v České republice je to prostě dvakrát levnější. No a pokud ty sušenky máme levnější, že jo, tak uděláme co? No tak je prostě začneme do toho Německa vyvážet a budeme tady prodávat. Jo, a oni budou kupovat, protože ty naše sušenky jsou levnější. Jo, protože, takže ty Němci vlastně budou kupovat ty naše levnější sušenky. Jo, a tím pádem poroste export, jo, budeme víc exportovat do Německa. Naopak, když v podstatě reálný kurz bude klesat, že jo, tak to znamená opak, pokles exportu. Jo? Protože vlastně, když reálný kurz klesne, jo, třeba nevím, plácnu na, kdyby byl ten reálný kurz, jo, třeba 30/60, to znamená, že v zahraničí ta sušenka stojí 30 korun, ale u nás v České republice 60 korun, takže vlastně pokles, nebo vyjde to vlastně žádná cena 5, jo, takže vidíme vlastně, že ten reálný kurz poklesne, tak to znamená, že v zahraničí, jo, vlastně stojí ta sušenka 30 korun, jo, a u nás 60 korun, jo, takže v České republice 60 korun, Německu by to stálo 30 korun, tak to už nebudeme exportovat, jo, ten export začne prostě klesat, jo, protože ta chvíle situace je nevýhodný pro nás exportovat, jo, tak. To jsme si vlastně tak snad teda nějak vysvětlili vlastně ten reálný kurz. Jo, tady teda máme ten základní vzorec. Takže zahraniční cenová hladina krát nominální kurz lomeno domácí cenová hladina. Tak, pro nás je vlastně hlavně důležitý to, že když prostě reálný kurz roste, tak roste ten export. Jo, protože když tohleto číslo roste, tak to znamená, že v zahraničí je to
vícekrát dražší než u nás, jo, v České republice. Takže když reálný kurz roste to číslo, tak vlastně roste export. Když klesá reálný kurz, tak export klesá. Jo? Tak, to budeme za chvíli vlastně potřebovat. A teď teda, co ta domácí absorpce. Možná víte, že produkt vlastně celkově se skládá vlastně z čeho? Z takových těch základních položek C plus I plus G plus NX, to má čistý export, který vlastně vypočteme jako export minus import. Jo? Tady IM, jo? Export minus import. To je takzvaný čistý export. Jo? Takže vlastně ten produkt, který se jakoby, jo, v té ekonomice realizuje, vlastně součet spotřeby, to, co lidi prostě nakoupí lidi z toho produktu, část potom nakoupí firmy v podobě těch investic, část nakoupí vláda toho produktu, to znamená vládní výdaje na nákup statků a služeb. Jo? Potom je tadyhle export, že jo? To je ta část těch, toho produktu, co se vlastně veme a vyveze se to do zahraničí. No a import, ten se odečítá, protože import vlastně znamená, že ten produkt vlastně dováží k nám. Jo? Takže ten vlastně ten import jakoby odečteme. Jo? Teď jde ale o to, že nám jde o domácí absorpci. Jo? Vidíte, že v podstatě tadyhle to EX souvisí nějak se zahraničím. Jo? Takže to nemá nic společného s domácí absorpcí. Takže to tam nepotřebujeme. Import taky souvisí s zahraničím. Takže to taky nemá nic společného s domácí absorpcí. To znamená, že nám vlastně z toho jakoby zbyde C plus I plus G, a to je jakoby to, co vlastně, to je ta část toho produktu, kterou jasně absorbuje jakoby ta domácí ekonomika, to, co spotřebují Češi, jo, nebo prostě ty lidi na území České republiky, to, co jakoby část toho produktu, který připadá na firmy v České republice, a to, co připadá na vládu v České republice. Jo, tyhle ty věci, to už bylo vlastně jakoby se zahraničí, to znamená export třeba to, co se vyrobilo v České republice a vyvezlo se to do Německa. Jo, takže to už jakoby absorbovalo v podstatě, jo, někdo v Německu, jo, tuhle tu část toho produktu. Jo, protože jsme se to vlastně dovezlo do Německa a tam to lidi koupili, jo, takže to absorbovali vlastně lidi v Německu. Takže to není domácí absorpce. Jo, takže absorpce, ta domácí je pouze do C plus I plus G a označuje se to jako A. Ano, to je domácí absorpce. Tak, teď už vlastně známe všechno, známe reálný kurz a víme, co je to ta domácí absorpce, respektive z čeho se teda ta domácí absorpce skládá. Ano, spotřeba, investice, vládní výdaje. No a teď vlastně už si můžeme začít teda formovat ten Svanův diagram. Takže pojďme na to. Nejdřív v podstatě teda budeme řešit problematiku, jo, takzvané, jakoby, nebo v podstatě problematiku vnější rovnováhy. Jo, takže vnější rovnováha. Tak. Tak, vnější rovnováha. O co v podstatě jde? Vnější rovnováhu zobrazuje ve Svanově diagramu takzvaná EB křivka. O co v podstatě jde? Ta EB křivka vlastně zobrazuje ty vnější rovnováhu. Vnější rovnováha vlastně jakoby znamená, že je to taková situace, kdy je vlastně jakoby platební bilance vyrovnaná. My v podstatě můžeme předpokládat, protože za vnější rovnováhu se právě někdy taky předpokládá, že je prostě vyrovnaný běžný účet. Ano, a to se někdy vyrovnává za, nebo posuzuje za vnější rovnováhu. Jo, běžný účet se vlastně skládá jakoby ze dvou stran, z exportu a importu. To znamená, pokud se export rovná importu, tak je vlastně běžný účet vyrovnaný a tím pádem je nastolena vnější rovnováha. Jo, takhle vlastně jakoby to je takové zjednodušení, jo, jakoby zjednodušené pojetí té vnější rovnováhy, jo, ale nám to tady bude bohatě stačit. Jo, takže my prostě za vnější rovnováhu budeme předpokládat tu situaci, kdy vlastně export se rovná importu, to znamená běžný účet, kde se právě export a import zachycuje, tak je vyrovnaný. Tak. A teď si vlastně ukážeme, o co teda půjde. Ten Svanův diagram v podstatě, nebo tohle ta první křivka v tom Svanově diagramu, vlastně znamená, že tady na té ose nanášíme právě to A, což je vlastně ta absorpce tadyhle. Jo? A tady je právě to RK, to je reálný kurz. Tak, ta EB křivka, ona je vlastně takhle rostoucí. Tak, a my si teď musíme vysvětlit, proč je vlastně jakoby rostoucí. Takže jde vlastně o to, že tady bude mít nějaký výchozí bod. To znamená, tomu odpovídá nějaká absorpce, domácí absorpce A1, nějaký reálný kurz RK1. Tak, to je vlastně náš výchozí bod. Tak, a tady je vlastně o to, že v tomhle bodě vidíme, že jsme na EB. To znamená, pokud jsme na tom
EB na té křivce, tak je nastolena vlastně vnější rovnováha. Jinak řečeno, běžný účet je vlastně vyrovnaný. Takže když si tady vlastně nakreslíme běžný účet, jo, to je platební bilance, tak to znamená, že tady prostě máme exporty a tady máme importy. Jo, a dejme tomu, že v tuto chvíli je export 100 a import je taky 100, ale importy se do té platební bilance, jo, respektive na ten běžný účet, zapisují s mínusem. Jo, takže máme 100 minus 100 je 0. Jo, takže ten běžný účet je vyrovnaný. Pochopitelně ta platební bilance má více těchto účtů, jako je běžný účet, kapitálový účet, finanční účet, jo, a další. My ale právě jakoby bereme v úvahu pouze to zjednodušené, tu zjednodušenou vnější rovnováhu a za tu posuzujeme to, nebo považujeme za vnější rovnováhu to, kde je pouze běžný účet vyrovnaný, to znamená, kdy exporty se rovnají importy, ano? Tak, a teď dojde vlastně k tomu, že se ten reálný kurz zvýší na RK2. My už jsme si říkali, co to znamená. Když se reálný kurz zvýší, tak vzroste export. Jo, protože to znamená, že když je reálný kurz hodně vysoký, tak vlastně ty statky u nás jsou levnější než v zahraničí. Jo, takže my je budeme exportovat, protože máme levnější. Jo, a Němci je budou kupovat, protože právě levnější jsou, jo, ty statky od nás. Takže když vlastně roste ten reálný kurz, tak roste export. To znamená, že vlastně ten export vzroste třeba o plus 50. Tak. Tím pádem nás to ale jakoby začne vychylovat, že jo, z té rovnováhy, jo, z té vnější. Protože teď vidíme, že ten běžný účet není vyrovnaný, to znamená, není nastolena vnější rovnováha. Co to ale jakoby znamená? Co se teda musí dít s absorpcí, aby vlastně ta jakoby rovnováha byla nastolena? Tahle ta absorpce, jo, to znamená A se rovná C plus I plus G, jo, ta absorpce C plus I plus G, to v podstatě jakoby znamená, že ona musí vzrůst. Jo? Musí vlastně vzrůst na A2. Jo? Tímhle směrem. Když vlastně roste reálný kurz, tak musí také růst absorpce. Proč? Protože vlastně, když jakoby roste ta absorpce, tak to znamená, že lidi víc potřebovávají, firmy jakoby taky víc nakupujou, ty stroje například a tak dále, a vláda taky vlastně dává, nebo zvyšuje vládní výdaje na nákup statku a služby, takže taky víc nakupuje. Můžeme teda souhrnně říct, že když vlastně roste absorpce, tak vlastně lidi prostě a firmy a vláda prostě víc nakupujou. No a když ale víc nakupujou, tak to znamená, že oni nekupujou jenom ty statky, které se vyrobějí v České republice, ale oni kupujou i ty statky z Německa různý. To znamená, že když vlastně roste ta absorpce, tak lidi taky nakupujou více statků i z Německa, nejenom v té České republice. A tím pádem to vlastně znamená, že když to A roste, tak taky vlastně roste import, že jo? Jo, ještě jednou. Když vlastně lidi, firmy a vláda více nakupují, tak oni nemusí nakupovat jenom statky z České republiky. Jo? Oni prostě nakupují i statky ze zahraničí, jo, pochopitelně, jo? To je jako úplně normální. A tím pádem vlastně ty statky, které tady v České republice z toho zahraničí nakupují, tak vlastně někdo se musí dovést, jo? Takže se někdo importuje, jo? Do České republiky, takže roste import těch statků, jo, protože prostě v téhle té ekonomice se strašně moc nakupuje, protože vzrostla ta absorpce, tak ty subjekty hodně nakupujou, no a tím pádem ty výrobci z Německa toho chtějí využít, jak se začnou vlastně ty, jo, ty výrobky vlastně jakoby importovat k nám, jo, aby toho využili, že se tady hodně nakupuje. Tak, no a to vlastně znamená, že tady když vlastně teďko vzrostl import, tak to znamená, že vlastně vzroste tadyhle import. Jo, to znamená, import vzroste, jo, o 50, ale importy zapisují s mínusem, takže napíšeme minus 50. A zase máme to vyrovnané. Jo, ten běžný účet, tím pádem nastolená vnější rovnováha. Tady to vlastně znamená, jo, že když vzrostl vlastně reálný kurz, tak také musí vzrůst absorpce, aby byla opět nastolena vnější rovnováha. Jo, proto vlastně, když jsme tady tu čáru neměli, tak bychom měli jenom tyhle dva body, spojili bychom je a dostali bychom právě tu EB křivku. Jo? Takže v podstatě tady vidíme ten důvod, proč EB křivka vlastně je rostoucí. Jo? To znamená, když vlastně vzroste reálný kurz, tak začne růst export. Jo? No a tím pádem vzroste vlastně absorpce, lidi začnou víc nakupovat, tím pádem v České republice se začne víc nakupovat, ty výrobci zahraničí teda začnou víc dovážet, aby toho využili, že tady lidi hodně nakupujou. Jo, a tím pádem roste import. No a růst importu zase vlastně, jo, takže ta zvýšená absorpce vyvolá teda růst importu.
No a ten zase vyrovnává vlastně ten běžný účet. Jo? To znamená, nastolí zase tu vnější rovnováhu. No, takže vidíme, že to EB, ať jsme kdekoliv na tom EB, tak vlastně je nastolena vnější rovnováha. Tak, teď se podíváme ještě na další křivku a to bude takzvaná vnitřní rovnováha. Tak, ta vnitřní rovnováha, o co v podstatě tak půjde? Tady, tady máme jakoby teda tu první křivku toho Swanova diagramu, jo? Teď se podíváme na tu vnitřní rovnováhu. Tak, o co vlastně půjde? Vnitřní rovnováha je vlastně v tom Swanově diagramu představována zase jinou křivkou. Je zase o to, že tady zase máme to A, to je ta vlastně ta absorpce, jo, zase ta domácí absorpce. A tady máme RK, to znamená ten reálný kurz, jo. To je pořád to samý. Tak, a teď tam v podstatě máme křivku, která jde takhle dolů. A ta se označuje jako IB. Tak, otázkou je, jakoby, co to IB vlastně znamená. IB vlastně znamená tedy křivku, která znázorňuje vnitřní rovnováhu. To znamená, ať jsme kdekoliv na této křivce, tak je v ekonomice nastolena takzvaná vnitřní rovnováha. Vnitřní rovnováha vlastně jakoby znamená, že ta ekonomika se nachází na úrovni potenciálního produktu, respektive takzvané přirozené míry. Nebo respektive na takzvané přirozené míře nezaměstnanosti, jo, protože to je vlastně právě ta nezaměstnanost, při které je dosaženo potenciálního produktu. Jo. Potenciální produkt je v podstatě jakoby produkt, kterého se vlastně v ekonomice dosahuje, když zaměstnáte, dalo by se říct, vlastně všechny ty výrobní faktory, jo, a tahle ta míra nezaměstnanosti vlastně jakoby znamená, že přesto, že vlastně jakoby zaměstnáváte, dalo by si téměř všechny ty výrobní faktory, tak ještě může jakoby existovat určitá nezaměstnanost. A pokud ta nezaměstnanost je přesně na úrovni přirozené míry nezaměstnanosti, tak je nastolen, nebo tak v té ekonomice se vyrábí potenciální produkt. Jo? A ještě je vlastně třetí jakoby charakteristika té vnitřní rovnováhy, že vlastně jakoby je nastolena cenová stabilita. Jo, vidíte, že vlastně tyhle dvě podmínky jsou úplně to samé, jo, takže vlastně můžeme jenom prostě říkat, vnitřní rovnováha znamená, že jsme vlastně na úrovni potenciálního produktu a je cenová stabilita, jo, to klidně stačí. Tak, dobře, tady vlastně jde o to, že ta přirozená míra, jak jsme říkali, když jsme na úrovni přirozené míře, na úrovni přirozené míry nezaměstnanosti, tak je nastolen potenciální produkt, a tyhle dvě podmínky jsou vlastně úplně to samé, jo. Takže vnitřní rovnováha je, když se prostě vyrábí potenciální produkt a je nastolena cenová stabilita. Tak. A teď zase jde o to, proč to IB je vlastně klesající. A zase si to vlastně ukážeme na příkladu. Tady máme teda reálný kurz 1 a jsme v tomhletom bodě. A tady máme teda domácí absorpci na úrovni A1. Teď zase ukážeme, že když vlastně klesne reálný kurz na RK2, jo, dojde k jeho poklesu, tak by správně mělo dojít ke zvýšení té absorpce na A2, aby jsme pořád byli tady na té křivce. Jo? Jo, tak by správně teda mělo dojít ke zvýšení té absorpce, domácí absorpce na A2, aby jsme se dostali tady do toho bodu. Jo? A ty dva body teda znázorní tu IB křivku. Jo? Kdybychom je spojili. Ale otázka je, jestli je skutečně pravda, že když klesne reálný kurz, jo, když klesne reálný kurz, jestli skutečně jakoby ta absorpce se zvýší a jako jestli to dává smysl i logicky, tak takhle by to mělo vypadat graficky. Ale otázka je, jestli to dává jakoby smysl. Takže o co v podstatě jde? My jakoby víme, že když klesne reálný kurz, tak to znamená, že začne klesat export. Jo? Export pochopitelně je vlastně jakoby součástí ale tady toho produktu, že jo? Protože vlastně produkt, jo, můžeme vlastně zapsat jako C plus I plus G plus export minus import. Jo? No a v podstatě nám jde jakoby o to, že my řešíme vnitřní rovnováhu. To znamená, ten produkt by měl být na úrovni potenciálního produktu. A když vlastně ten export jakoby začne jakhle klesat, jo? Protože klesl ten produkt, tak to znamená, že tenhle ten produkt vlastně taky jakoby začne klesat. To znamená, my se začneme vychylovat z toho potenciálního produktu, protože ten produkt bude najednou menší než ten potenciální. Co to ale znamená? No to znamená, že tato část těch veličin, vlastně to Ačko, protože to Ačko obsahuje to C plus I plus G, tak vlastně to Ačko musí vzrůst, aby to jakoby kompenzovalo pokles toho produktu. Jo, to znamená, když klesne reálný kurz, tak dojde k tomu, že se sníží export. Jo, snížení exportu vlastně způsobuje, že se vychylujeme z toho potenciálního produktu,
tím pádem musí zase některé ty veličiny vzrůst, aby jsme se na ten potenciální proud zase jakoby dostali. Jo? Takže to znamená, že vlastně když klesne export, tak vlastně to Ačko musí vzrůst. Jo? Takže vidíme skutečně, když vlastně reálný kurz klesne, tak vlastně musí vzrůst ta absorpce, ta domácí absorpce, aby to, jo, aby jsme zase byli na úrovni toho potenciální produktu. Takže vidíme, že i tenhle bod vlastně znamená, že jsme na úrovni potenciální produktu a tedy ta IB skutečně představuje tu vnitřní rovnováhu. Jo? Takže ještě jednou, byli jsme v tomhletom bodě, jo, a měli jsme, jo, plácnu potenciální produkt na úrovni 100. Teď klesl reálný kurz, tím pádem klesl export. Export je součástí produktu, takže jakmile klesá export, tak klesá ten produkt. Takže produkt teď najednou klesnul, ty ekonomice na 80 třeba. Jo? Jenže my jsme říkali, aby byla nastavena vnitřní rovnováha, tak se musíme platit to, že jsme stále na úrovni toho potenciálního produktu. To znamená, teď vlastně ta domácí absorpce vzroste, jo, musí teda vzrůst, jo, aby vzrostly vlastně tyhle ty veličiny, ty vzrostou a tím pádem zase ten produkt začne růst a zase se dostaneme na tu výchozí stovku, má se zpátky na ten potenciální produkt. Jo. Takže produkt klesne díky poklesu exportu, takže logicky musí ta absorpce vlastně vzrůst, jo, aby jsme se na ten produkt potenciální zase dostali. Jo. Takže skutečně, když klesne reálný kurz, tak musí vlastně ta absorpce vzrůst. Jo. Dostali bychom tyhle dva body, víme, že v těchto dvou bodech jsme tady na úrovni potenciálního produktu, spojíme ty dva body a dostaneme takovou IB křivku, to znamená, která představuje tu vnitřní rovnováhu, takže až jsme kdekoliv na té IB křivce, tak vlastně je nastolena takzvaná vnitřní rovnováha. No a takže teďkon už vlastně nezbývá nic jiného, než vlastně vytvořit ten Swanův diagram kompletní. Jo, takže máme Swanův diagram. Tak a co to teda znamená? Ten Swanův diagram teda se skládá z těch dvou křivek. Tady máme teda to Ačko, tady ten reálný kurz. Tady teď jsme tam měli to IB, což bylo klesající. Jo, nezapomínejme na to, že IB vlastně představuje tedy tu, jo, tedy tu vnitřní rovnováhu. No, takže vnitřní rovnováha. Takže když jsme na IB, tak je prostě nastolena vnitřní rovnováha, to znamená, jsme na úrovni potenciálního produktu a je prostě cenová stabilita. Jo? Pak jsme tam měli druhou křivku. Jo, to byla EB. Jo, ale to byla vnější rovnováha. My jsme říkali, vnější rovnováha je to, kdy vlastně běžný účet té platební bilance vyrovnaný, to znamená exporty se rovnají importům. Jo, a to znamená, ať jsme kdekoliv na EB křivce, tak vlastně na stole na vnější rovnováha. To znamená, že tu máme vlastně jakoby jeden jediný bod, kdy je nastolena jak vnitřní, tak i vnější rovnováha. A to je v tomhletom bodě, řekněme, označme ho jako E. Jo, v tomhle bodě E je vlastně absorpce za domácí na úrovni A1, reálný kurz je na úrovni RK1 a je tedy nastolena jak vnější rovnováha, protože jsme na EB křivce, tak i vnitřní rovnováha, protože jsme na IB křivce. Jo? Pak pochopitelně ještě taky budeme dále muset řešit další věci, jako co třeba znamenají body mimo, jo, když nejsme ani na jedné z těch křivek, jo, ani na jedné z těch křivek a tak dále. Jo? Ale tady jsme si vlastně graficky znázornili tedy ten Swanův diagram. Jo, ještě jednou připomínám, skládá se teda z IB křivky, která představuje vnitřní rovnováhu, EB křivky, která představuje vnější rovnováhu a pouze v tomhletom bodě je nastolena jak vnitřní rovnováha, tak i vnější rovnováha. Takže to byl tedy Swanův diagram.